Dámy a pánové, přeju krásné odpoledne, pokračování a dovolte mi, abych u nás ve Voselnu přivítal pana senátora Jirku Šestáka, dříve ředitele Jihočeského divadla, určitě ho znáte, protože podporuje náš ochotnický divadelní spolek jako divadelní, jako herec. A předám mu slovo, protože mi tvrdí, že přivez do Voselna nějaké překvapení. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Omlouvám se, že vás ruším ve vaší bezvadný odpolední zábavě, ale mě moc mrzelo, že dneska Pavel Kašpárek, váš starosta, nemohl být v Senátu v Praze, protože jsme tam uspořádali akci, kde jsme sezvali všechny starosty, kteří slouží víc jak 20 let. A přijel se tam z celé republiky přes 100 starostů a starostek a Pavel Kašpárek jako starosta věrný své obci dal přednost vaší obci. Ale zase na druhé straně jsem to nemohl udělat jako kamarád, jako právě svědek toho, co všechno Pavel pro svoji obec udělal. Tak jsem mu to ocenění přivezl vlastnoručně sem předat. A je to ocenění pamětní list Senátu parlamentu České republiky Serve et fidelis civitatis, věrně sloužím obci, spolu s upřímným poděkováním za dlouholetou službu svých spoluobčanů. Je tam podpis pana předsedy Senátu, pana Štěcha a můj. A zde je grafický list. Takže tímto Pavlovi děkuji za dlouhou, více jak 20-letou službu své obci. Je to obdivuhodný výkon, že to všechno vydržel, ty legislativní komplikace, které mu občas parlament přináší, a moc si ho vážím a taky vám ho závidím. Takže Pavle, děkuju a všechno nejlepší. Takže tady to je. Já moc děkuju, jsem dojat a jak říkal Jirka, vydržel jsem to jenom díky vám. Děkuju.